Organizace působící v Líšni připravili o zářijovém víkendu kulturní akci s názvem Líšeň sobě. Klub Pastelka provozuje rodinné centrum na náměstí Karla IV. Ve Staré Líšni. V současné době máme asi 160 členů, frekventantů našich kurzů a celotýdenně děláme kurzy pro cvičení, hudební, výtvarné kurzy pro rodiče s dětmi, odpolední kurzy pro předškolní děti a večerní kurzy pro rodiče, nastávající rodiče. Pořádáme besedy, přednášky na téma výchovné, jednorázové akce během roku. Ateliér Studánka je výtvarný ateliér, kde se děti i studenti učí malovat, kreslit. Klade se tady důraz na jednotlivce a zároveň i na ten kolektiv. Tento ateliér mohou navštěvovat jak děti, tak i dospělí lidé. Já jsem jeden místní obyvatel. Bydlím tady v nedaleké líšeňské mohyle. Dneska se tady na tomhle hřiště děje to, že se spojilo několik líšeňských spolků, a to divadlo Líšeň, potom klub Pastelka, ateliér Studánka a Sokol. A smyslem tady této akce je jednak prezentace tady těchto spolků, jednak to, aby ty spolky vzájemně se skontaktovaly a nějakým způsobem se seznámily, a potom taky prezentace před veřejností, aby se veřejnost seznámila vůbec s tím, co tady jakoby v Líšni je, co tady máme. A celou tuhle akci uzavře koncert Baobabu, jehož jeden člen je také z Líšně, takže také to patří tady k té líšeňské výbavě, tady tento koncert. No a tohle představení, které teď nedávno se odehrálo a my jsme ještě v kostýmech, tak se jmenuje Jezevec na Borovici. Vážený pane, jezevci se dokážou proměňovat ve skutečné příšery. O, ano, taky jsem o tom slyšel. To se jednou jeden potrhlý jezevec proměnil ve skutečnou příšeru a když se pak podíval do zrcadla, aby zkontroloval, jestli je dost hruzostrašný, tak se vyděsil, že sám sebe omylem chudák proklel.